Aloha pánové, po delší době je tady opět video, tentokrát si dáme draft, nebude to jenom tak obyčejný draft, ale speciálnější, jelikož nám padají Rulebreakers karty v promu až do pátku a nám žádná nepadla, tak si zkusíme vyhantit aspoň nějakou draftu, uvidíme kolik nám jich padne a jestli vůbec nějaká padne. Jinak budu moc rád, pokud se ti video bude líbit, klasicky tady nahoď lajkos. Pokud nemáš odběr a zajímají tě FIFA videa, tak tady hoď aj odběr a nezapomeň, že streamujeme, chtěl jsem říct skoro každý den, ale streamujeme na trovo.live/stylinefps, tak tam hoď follow a choď na streamy, pokud se ti tento content líbí. No, nebudeme ztrácet čas a jdeme na to. Doufejme, že dostaneme nějakou kartu a že postoupíme z prvního kola. To jsou moje cíle a uvidíme, jak to dopadne. Užijte si video a jdeme na to. Tak, momentálně se nacházíme už in-game ve FIFA a jdeme utratit 15 000 mincí, které jsme udělali za víkendovku, jelikož jsem udělal 6 vinů, takže jsme dostali 15 000 mincí, mám pocit. Takže draftíček zadarmo, dá se říci. A pojďme na to, zaplatíme a vybereme formaci, která bude 4-5-1, 5-1-2-2, to je teď jakoby metaformace, i když já s ní neumím, já neumím vlastně ze žádnou formaci. Tady nemáme křídla, zase na 5 backů, anebo 4-2-3-1 s křídlama. Zkusíme 4-2-3-1 s křídlama, nebude se mi s tím hrát úplně nejlépe, ale jsou tam křídla, ale zase jako takový ty špatné křídla. No, na formaci nemáme úplně štěstí. Uha, vůbec nevím, jakou vzít. Hele, pojďme teda vzít 4-5-1. Taková formace, která se téměř nehraje, vlastně vůbec, ale tak uvidíme, co nám tady padne. Bereme formaci a kapitána budeme mít pana Messiho na PK. Já ho vezmu, ale jak sami vidíte, nám tam nebude sedět, jelikož v novém draftě, v nových draftech, bohužel, potřebujete přesnou pozici, abyste měli nějakou chem. Nevadí jej, ale děkuji moc za Messiho. Tak, jdeme na útočníka, třeba tady bude větší štěstí a máme správnou pozici, ale nemáme žádného promohráče, nedej bože, nějakého hratelného. A v tom případě já tady vezmu asi z Monaka, ať nám to bude k Messimu. Hahaha, pánové, tak tady jsem si na sebe ušil takzvaně bič, jakože jsem vzal SUčko na HUčko. Takže dva hráči ovkem, nevadí, jdeme dál, pánové. My bez tak jdeme pro promokartu, která opět nepřichází, vezmeme tady Šimona, tentokrát nám už konečně sedí. Jdeme na střední záložníky, uvidíme, co tady dostaneme. Máme tady Solera z Paris Saint-Germain, OK. Druhý SZ-ko, tady bude, vezmeme například, ale to je asi úplně jedno, co tady vezmu, ne? Ale vezmeme tady pána. Třetí, Tchouaméni, Real Madrid, Gündogan. Vezmeme Tchouaméni, no a vezmeme Kana. Chana teda. Ne Kana, ale Chana. Tak, zkusíme POčko. No POčko se nám opět nic tady neschovává, co by nám jakoby pomohlo, tak tady vezmeme ze španělské ligy. Pánové, tohle ale konečně nám tady padla speciální karta. Není teda Rulebreakers, ale máme tady Rüdiger, který vypadá úplně suprově. Tak ho zkusíme. Vezmeme Rüdigera. A druhý obránce, to už nebude tak úžasné, ale vezmeme Nacha. Bude nám linkovat tady s Rüdigerem. Máme plnou chem na nich, takže obránci jsou pošéfení. Tady je Joa Cancelu, anebo Capdevila. A vezmeme Joa Cancela. Musíme ho, i když tady je Klaus, a ten je LKO, na to si musíme dávat bacha. Takže vezmeme Joa Cancela. I když tady máme Premier League, ale to nějak doskládáme, možná. A máme tady Dudka, takže v pohodě, pánové. Dudek nám dává plnou chem, jelikož je to Heroes karta a Cancelu už má aspoň jednu chem. Vezmeme to od rezervy a uvidíme. Jestli se nám poštěstí, zatím žádná Rulebreakers karta. Tady bychom mohli vzít Zahyče teoreticky, i když je to LKčko. Nic se nám tam nehodí, ale má pětkový skilly, tak minimálně na Sabíka.
Další pick bude úplně katastrofální, vezmeme Lukemana. Pánové, Rule Breakers karta zatím žádná. Tady jsme mohli vzít Lozana, teoreticky, vezmeme ho. A je tady další Heroes karty, Brolin a Keen. A my bychom mohli vzít toho Keena, teoreticky. Protože Itálii tam vlastně vůbec žádnou nemáme, tak vezmeme Keena. Dáme ho hnedka tady na hrot, když jsme vyřešili camp. Kancel už je na dvou, což je super. Chtěl by tam dostat ještě nějaký Němce a tady máme Kayla. Další Premier League karta. Nebo Bergwijn. Ale to je zase LKáčko, my potřebujeme LZka, PZka, takže opět nic. Vezmeme Kayla skrz rating. In-game asi nepůjde, ale uvidíme. Tady je Frimpong, POčko, což by nám pomohlo, jelikož to je Bundes. A Chan už má aspoň jednu camp. OK. Ještě by se to chtělo zbavit Messiho, jako tak nějak. Tady je Páťa Šipůj. Ale my vezmeme Chiesa. No. Co další? San Maximin LZko, takže ten nám tam sedí. Což je super, takže Simona vyhodíme. A už nám to tady docela začíná linkovat. Což je pecka. A tady je JJ Okocha SOZko, ale ten určitě půjde in-game. Toho si tam dáme 100%. Ten je super. To se poštěstilo. Tady Calabria, tady je úplně jedno, co vezmem. Předposlední pick. Fambisaka Gomez. Fambisaka. Ne, to vlastně nám vůbec nic, tady vlastně je jedno, co vezmeme, a brankář, tady už je taky vlastně úplně jedno, co napadne, vezmeme například Areolu. No, pánové, jak se na to tak koukám, tak první kolo draftu bychom mohli dát. Není to úplně nejhorší draftíček, viděl jsem i horší, co si budem. Já to tady ještě poměním. Já toho JJ tam budu sabovat potom. A jdeme nastavit taktiky. Messi offcam asi. Jak to hodně vadí na tom Messi, že bude offcam? Já myslím, že vůbec. A víte co, já myslím, že i ten Okocha je úplně jedno, že bude offcam. Pánové, nastavím taktiky a jdeme na první kolo, hype. Takže pánové, taktiky jsou nachystaný a my jdeme na to. Držte pěsti, pánové, napište do komentářů GL a let's go. Prosím. V dnešním dílu bych se mohl poprvé dostat dál než do druhého kola. Ale uvidíme. Draftíček nemáme nejhorší. Teda nepadla nám žádná Rule Breakers karta, což je teda škoda. Doufal jsem, že bychom ji mohli vytáhnout, bohužel. Podíváme se, co má soupeř za tým. Znak Chelsea, cením jako fanoušek Chelsea, a Donnarumma, Lucio, Roberto Carlos, Mbappé, JJ. No, pánové, my jdeme střídat, soupeř jde taky střídat. Trošku to tady přeházíme, Chana na defenzivní štít a Messiho si přehodíme s Maximinem a teoreticky to takhle můžeme nechat. Tak jdeme na to. Vidíme, co tam soupeři vymyslí za taktiky, za střídání. Jsme domácí, což je fajn. No, když jsem viděl toho Mbappého, trošku se bojím. Máme tam Rüdigera, což by nemuselo být úplně zlé. A mohl by nám pomoct ho ubránit, tohoto pána. A my jdeme na to. Kýn rozehrává na JJ. My tam máme Nacha, tak pánové, tady není možnost dostat góla. Nádherné přenesení na Friponga. JJ. Tady bohužel ale jsme ztratili míč, super, hnedka zakládá útočnou akci. Mbappé se dostává, nebo teda chtěl se dostat za obranu, to se mu nepovedlo, střela z dálky. Nádherná šajtle, která končí gólem. A super se ujímá vedení 1-0. Super ví, jak se hraje FIFA. Tady ty šajkličky jsou hodně OP, na to pozor.
Messi. Nepřesná přihrávka od Messiho, to není zvykem. Tady soupeř opět nádhra na ulice na JJ jde sám na bránu, dával pod sebe, ale Dudek společně s Rydigerem tohle zakránili. Soupeř vůbec není špatný, ví jak se tohle hraje. JJ, zkusíme reverse elastiko, jedno El Tornado, tady máme Maximina, ale Roberto Carlos. Nakonec přichází o míč. A tohle byla střela od Kína, který se snažil zaskočit Donnarummu z otočky, ale bohužel tahle střela neměla parametry uspět, ale čím více pokusů, tím více šancí vstřelit gól, takzvaně. Tady soupeř rozbíhá přes Lazariho, Olverein zkouší opět Scheitli překvapit Dudka, tentokrát Dudek už se nenechal nachytat na švestkách, jak se říká, Nagata. Tak pánové, tým legend proti nám, Fabian, JJ, nádherný reverse elastiko, Frimpong, mám pocit, že to tam ještě ustál a zachránil celou situaci. My jsme se pokusili přetáhnout hru, tak až teď na podruhé se nám to podařilo na pana Frimponga. Frimpong. JJ. Tady jsme zkusili najít Kína, ale bohužel. JJ, Olverein. Mbappé, nádherný pas za obranu a tady je JJ a 2-0, pánové, týpek je hodně silný. Hraje to, jak se má. A pánové, obávám se, že nám tady takzvaně pšenka nepokvete. Pojďme si vyzkoušet ještě Kína. Tady je Messi. Messi tady dribluje. Zkusí překvapit Šajtličko i na druhé straně, ale tentokrát tahle střela se nevešla mezi tři tyče. Roberto Carlos. Nagata. Mbappé. Mbappé nádherně se uvolnil. Poslal na pár Rydigera takzvaně. JJ. Nagata. Roberto Carlos. Centr do vápna. Tohle si musí stáhnout do teplejch. Jersey Dudek. Musíme opět přes Frimponga, nakonec tady to bylo zaušený, tak to přetáhneme na druhou stranu, Rydiger, nádherný pás. Joao Cancelo, Messi. Messi tam vidí. Kín. Zkusíme Scheitli překvapit, ale Donnarumma 100% zatím v zákrocích. Zkusíme to tam nacentrovat, překvapit soupeře. Tak nakonec tahle střela šla skoro až do brány. To jsem nečekal. Podívejme se. Tady Nakata si udělal nějaký ten skill move. JJ. Soler málem vyboval míč. Na podruhý. JJ ale udržel balon. Ale Soler konečně vybojoval. Tam je Messi v náběhu. A tahle přihrávka od Kina málem. Zkusíme razantní střelu. A Donnarumma neskutečně vytáhnul epický zákrok. Zkusíme to namaxovat. Ještě se dostaneme v zakončení, ale nic z toho, pánové, nepřeje nám ani štěstí. To je velká škoda a tady soupeř může mít protiútok. Naštěstí zastaveno včas a pohlídaný tenhle útok. Tohle ne, tohle nemá šanci uspět rychle nahrávky v této FIFA. Tady prošla nahrávka, Garinča, pánové, tak tým soupeře nezná hranic a to je jedna meta karta za druhou. Pánové, do toho je hráč ještě hodně výborný. Tak tohle je hodně smutné pro nás, potkat takhle výborného hráče s takhle výborným týmem, když my jsme docela močky v této hře, bohužel. Bohužel štěstí nám vůbec nepřálo. Messi neumí zpracovat balón na první dobrou. Pánové, tady asi to nebudeme oddalovat, jakmile soupeř dá na 3-0, tak dáváme RQ hype. A pánové, já se loučím. Bohužel tenhle draft nedopadl. Neměli jsme štěstí na Rubrikers kartu, neměli jsme štěstí na slabšího soupeře. Bohužel mi tahle FIFA absolutně nejde, jak jste mohli vidět. Já budu moc rád, když ho ohodnětí lajkem, pokud tě aspoň video pobavilo. A my se vidíme u dalšího videa, anebo na streamu. Trvo.live/skillinefps.
Měj se a pozdravím mámu. Ahoj.